Čau lidi, vítáme vás u druhého dílu, který jsem točil minule, první díl, tak teďka je druhý díl, akorát, že já chytám a Niky bude kopat. Čau. Takže jdeme na to, takže já jdu do brány a Niky jde kopat. Tak jo, takže Niky neumí ještě moc kopat, takže mu to budu dávat z první. Doufám, že mi to odpustíte, nebo Niky. Druhá střela. No, nepovedlo. A ještě sedí střela. Lidi, Niky kope dobře, i když mu to nás první. Sice já hraju fotbal, ale jsem záložník, ale chytám dobře. Tak kdybyste chtěli poslední díl, tak dejte like a odběr a čau.